Moje matka byla v Liberci v nemocnici a začalo tady bombardování. Tak jako to bylo nebezpečné, takže jela domů, jo. A narodil jsem se v neděli v poledne. Dětství v poválečných Otkovicích nad Mohelkou nebylo lehké. Když mu bylo 8 let, zemřel mu tatínek a zůstal jen s matkou, která byla německé národnosti a nikdy se pořádně nenaučila česky. Má ale i humorné vzpomínky, i když to tehdy asi moc legrace nebyla. Když mu bylo 12 let, našli v potoce nevybuchlou munici a schovali si ji. Přišlo se ale na to. No tak to přijeli pyrotechnici, že jo? To byla protitanková mina, jo? A byli jsme ve škole, bylo vyučování. Najednou přišel ředitel, zaťukal a říkal, Marek na chodbu. A říkal, ježišmar, já jsem nic neudělal, nebo co se děje. Tam už ty dvojma kamarádi stáli. Přijeli policisti. A oni před našima očima to odstřelili. Asi tři borovice. Ta skříň byla úplně pryč. Jo. Představte si to a my jsme si s tím hráli. Domali si to máma dozvěděla, já dostal facet. Ve 14 letech nastoupil do práce. Později se u pozemních staveb vyučil zedníkem. Do práce na stavbu jel přes Liberec i ráno 21. srpna 1968. No a tam jsem potom viděl tu pohromu, jak se tam střílelo. Bohužel to tam odnes jeden náš kamarád z naší party. Jirek Čížek. To byl takový hodný klub, pracovitý. V 70. letech se zapojil do spolku Aktiv památkové péče, který pracoval na obnově a ochraně místních památek. Organizovali výstavby, studovali kroniky, několik let ve spolku dělal předsedu. V roce 1989 spolek ukončil svou činnost kvůli podlému útoku na jednu z památek. Já jsem zrovna, že v paneláku vidím, já sedím u oběda a koukám, tam velký a lípa ležela. To byla památná lípa. Naštěstí se ve všech těžkých chvílích mohl opřít o svoji manželku, se kterou se seznámil na legendárních LVT. A já jí říkám, víš co, já příští týden v sobotu za to přijedu. Tak jsem jel. Je tomu 58 let a jsem se ženou pořád spokojený. A pořád jí mám rád.